V Hlineckém multifunkčním centru se v pátek 15. ledna konal už 67. maturitní ples gymnázia KV Rajze. Studenti 4. C se spolu se svou třídní profesorkou Eliškou Vokáčovou objevili na parketě o 7:30 večer, kdy byl ples slavnostně zahájen. Originální přetančení proběhlo v duchu černobílého filmu 30. let minulého století a zvýraznili ho nejen výstižné kostýmy, ale i přesně odpovídající výzdoba sálu. Skutečně bylo na co se dívat. Hned po studentech se před diváky objevili členové folklorního souboru Vysočan se svým temperamentním a osobitým vystoupením. Pak už následovalo dekorování letošních maturantů slavnostními šerpami a jejich představování veřejnosti. Nechyběly proslovy, slavnostní příbytek, předávání dárků a sběr mincí pro štěstí. Fotoaparáty jen cvakaly, kamery jeli naplno, vždyť student, pokud má štěstí, odmaturuje na poprvé a slavnostní událost, jako je maturitní ples, je neopakovatelná. Oficiální část večera uzavřela dvě sóla. Taneční sólo pro maturanty a jejich profesory a pochopitelně i sólo pro maturanty s rodiči. Až do 10:30 probíhala taneční zábava, při které se o dobrou náladu tanečníků starala osvědčená hlinecká hudební skupina Artur. Volnou zábavu zpestřilo přetančení splašených tygrů a o 11:30 byli všichni napětí při slosování hlavních cen z bohaté studentské tomboly, která byla přichystána díky sponzorům. Přesně o půlnoci přišlo zašlapávání šerp pro štěstí a půlnoční taneční překvapení. Studenti i další návštěvníci plesu se plně dojmu vraceli domů až kolem 2:00 ranní.